kapitola sčítání 9+, plus, odčítání 11 minus, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Budeme počítat dlouhé příklady a nyní se ukáže, kdo umí pamětně počítat v hlavě. Budu říkat příklady a vy se snažte je vždycky vypočítat rychleji než já. Tak jdeme na to. 7 plus 2, 9 plus 1, 10 plus 7, 17 plus 0, 17. Psal jsem tady takové ty dílčí výsledky, aby se nám to lépe počítalo teď to zkusím, ale jo, budu to tam zapisovat znovu. Jedem dál, druhý sloupeček, první příklad. 9 plus 2, 11, plus 3, 14, plus 5, 19, minus 8, 11. Ještě něco zkusíme ze třetího sloupečku, ale tady pozor, počítáme metry, tak na ně nesmíme zapomenout. 17 metrů plus 2 metry, 19 metrů, 19 metrů plus 1 metr rovná se 20 metrů, minus 7 metrů rovná se 13 metrů. Nezapomeneme na tu jednotku. Z každého sloupečku jsme si zkusili jeden příklad, tak to na ukázku stačí. To další zvládnete sami.